Moravskoslezský kraj ve svém rozpočtu každoročně pamatuje na nutnou obnovu záchranářské techniky. Před letošními Vánoci ovšem dostali řidiči žlutých i bílých sanitek opravdu mimořádný dárek. Nově pořízených kousků je přes 20 a vyšly celkem na 83 milionů korun. Jedná se o zásahová standardní vozidla, těch je celkem 12, včetně vozidla způsobeného pro bariatrické pacienty. Na první pohled určitě nejatraktivnější novinkou je obří sanitka určená pro zásahy zcela speciální. Tím 13. sanitním automobilem je za mnou velkokapacitní vůz Volvo, který je určený pro zásahy při mimořádných událostech a akcích hromadného charakteru. Kromě toho také do provozu čerstvě jde vozidlo debriefingové, řidičský simulátor, také 4 vozidla dodávková a také 3 Škody Octavia kombi, a to jsou automobily určené pro vedoucí zásahu. Částka 83 milionů korun je složena z více částí. Samé přispívalo i město Ostrava, ale primárně tu velkou částku jsme využili z Evropské unie, z programu REACT. Moravskoslezský kraj přispíval částku 12 milionů korun a vlastně celková ta částka 83 milionů korun slouží právě na nákup těchto nových sanitních vozidel, které budou jezdit po celém našem kraji. Každoroční obnova vozového parku je naprosto nezbytná, protože sanitní vozidla pracují v ostrém režimu, musí být připravena neodkladně vjet k zásahu, není možné pracovat s příliš starou technikou, která se stává nespolehlivou, takže těch zhruba 10-12 vozidel je standardní obnovou. My se zaměřujeme hodně na vozidla, které jsou už dneska z nejmodernější technologií, jsou 4x4 vlastně systému, tak aby to mohlo vlastně tohle vozidlo jezdit i v našich horách, ať to jsou Jeseníky nebo Beskydy. Samozřejmě mají kvalitní motory, aby byly rychlí pro ten daný zásah. Přes 660 stran s více než 700 fotkami a dokumenty. To je výsledek tříleté spolupráce Adama Chrousta a Richarda Konkolského. Spisovatel na besedě prozradil, jak slavný mořeplavec reagoval, když mu sdělil záměr, že o něm napíše knihu. Richard se na mě tak pátravě podíval, zavedl mě do svého archivu, který mě připomínal archiv legendárního Miroslava Zikmunda, protože to byly dvě dlouhé police až ke stropu, takže jsem se toho trošku zhrozil. No ale postupně jsme se domluvili, že by bylo fajn, kdyby jsme tu knihu společně zkusili dát dohromady. Pečlivá příprava je na knize znát. Každý, kdo se zajímá o Richarda Konkolského, v ní najde celou jeho životní cestu. Adam sepsal moje dětství, ty počáteční studentská léta až po práci, to je tu moji cestu k jachtingu. Potom k tomu námořnímu jachtingu, pak pokračoval vlastně víceméně formou výboru z díla, takže jsou tam všechna tam má dobrodružství z těch knížek, co jsem opublikoval, těch bylo dost, těch celkem 21 venku. Objemná publikace zahrnuje i nové zajímavosti z plaveb a v přehledné tabulce nespočet faktografických údajů. Je to prostě 3 leta práce na zobou, váží to 3 kila, takže jako po 3 letech se cítím jako slunice, která konečně porodí to sluně, jo. Takže je pěkná, doufám, že se bude prodávat. No ale jak říkám, je to akce nakladatelství Joty a ne moje. Jo. Na besedu se přišel podívat i dlouholetý kamarád Richarda Konkolského, náměstek hejtmana kraje Jakub Unucka. Tak to mám dvě roviny. Nejdřív ta politická, tak je to sportovec z roku krajský, je v síni slávy, takže z principu je to člověk, který se o kraj zasloužil. Ale pak je ta osobní rovina, bo s Richardem jsem seděl 5 roků v jedné kanceláři, když přijel z Ameriky do Česka, takže znám jeho historky, jak jsme spolu byli na moři několikrát. A Richard je v tom dobrém slova smyslu opravdu šílený. A je super, že se zaznamenalo to, co on v životě dokázal, protože bez takových lidí by ta společnost fakt byla při zemi, ale oni a takový lidé jako Richard fakt nám ukazují, že člověk nemá limity. Vitální penzista se nezastaví ani v 80. Já se samozřejmě zase vracím k mému psaní, protože mám rozepsané o Polynezii a také dělám s Oldou Hybnarem a Milanem Švihálkem. Pracujeme na komiksu, takže to bude první cesta kolem světa v komiksu. Bude to asi, já nevím, přes 200 stránek. No a já vlastně pokračuju v Polynezii,
Takže no, ještě mám těch dalších 10 knížek před sebou. No. My vám dodatečně ještě gratulujeme k 80 nám, pane Konkolovský, a ať vypadáte takhle skvěle, ještě dalších, ať stihnete těch 10 knížek. No já myslím, že jo, když jsem přežil ty všechny oslavy letošní, já jsem neslavil ani 40, 50, 60, ale 80 jsem teda oslavil pořádně, takže pokud jsem to přežil ty oslavy, tak do té stovky jako asi vydržím. Měl bych, abych to všechno stihnul. Za dalším příkladem nespochybnitelného mistrovství v oboru tradiční lidové řemeslné výroby jsme se vydali do Beskyd, konkrétně na Ostravici. Kumšťaky jsme tady natočili, vlastně ani žádné oficiální pojmenování nevyžaduje, ale pan Stanislav Gorný se přesto mistrovským titulem pyšní, a to zcela po zásluze. Tak jako v každém podhorském kraji, tak i tady v Pobeskydí má řezbářství opravdu dlouhou tradici. A k té tradici jednoznačně patří pan Stanislav Gorný. Jsem samo a hlásím se k lidové tvorbě. On se opravdu navrací k tomu, co tady bylo, k jednoduchým řezbářským technikám, k tomu, jak se tady žilo. To je jedno z jeho velkých témat, kdy opravdu ve svých dílech, především reliéfech, zobrazuje různá řemesla, práce na poli, to, jak se tady vlastně žilo kdysi. Tak mně se vždycky líbilo práce ze dřeva a samorosty. No a tak jsem to jednou zkusil a zkouším to už přes 50 let. No první to byl úplně obyčejným nožíkem. V té době tam nebylo možno koupit nějaké dátka nebo řezbářské nože. Dneska to není problém a to byl tenkrát byl problém. Tak jsem si to nechal u řemeslníku udělat dátka, že neuměl jsem ani nabrousit, no tak taky jsem si koupil literaturu, no a tak jsem začínal pomalu. Byl to těžký začátek. Mnohé věci si pamatuje, mnohé věci třeba vzpomíná z vyprávění, ale opravdu ta tradiční práce je stěžejní v jeho dílech. Řekla bych, že pan Gorný je opravdu řezbář autor. Když se podíváte na jeho práce, vždycky poznáte, že je to on. Nikdy byste ho nezaměnili s jiným řezbářem. Těžko najít dokonalejší případ self-made mana, člověka, který vytvořil sám sebe, samouka, než je právě mistr Gorný. Inspiraci ke své tvorbě prý nehledal a dodnes nehledá ani u předchůdců, ani u současných kolegů. Ano, po výstavách jsem chodil, že, a tam jsem viděl ty lidové výrobky a líbilo se mi to, tak jsem to zkusil. No, první drobné věci jsem dělal, přivězky, pak jsem přišel na ty menší reliefy, růže, pak jsem dělal hodně hroznové víno, jablka, no, a přírodu jsem začal dělat. No a potom jsem do toho i figurky vkládal. No a pak jsem zkusil i loutky. Viděl jsem to u kolegu řezbářů, tak jsem to taky zkusil. Prostě řezbářství je velice široké, tam se dá vydovádět.
je poznat, že skutečně nekopíruje žádné vzory, že opravdu to, co jeho hlava vymyslí, to on dá rukama do toho díla. Tak hlavně je to jako moje samostatná práce, ne, nedívám se jak druzí, prostě nekopíruji nikomu. Mám rád svoji tvorbu. Mistr Gorný je beskydský rodák a i dnes je doma v Místku. Rodný kraj a silné vazby k němu se v námětech jeho dřevořezeb nepochybně promítají, ale leitmotiv, který se jako červená nit táhne desetiletími jeho tvorby, je nutno hledat v ještě duchovnější sféře. Velkým tématem pana Gorného jsou náboženské motivy. A to nejenom Betlémy, ale třeba i velikánský cyklus o životě Ježíše. No tak teď hodně dělám ty křesťanské věci. Jsem křesťan, no tak chci trošku lidem taky přiblížit svoji víru. No a kdo nevěří, může se dívat jako na historii. No, u těch Betlémů používám tady ten samorosty, to jsou smrkové pařezy, obrustle, místo té jeskynky. No a používám takové, a dělám takové biblické Betlémy, tři krále, pastýře. Tím s Betlémy jsem začal asi tak v roce 2000. První jsem dělal reliefní Betlém a pak jsem přišel na ty figurky. Je to krásná sochařská práce. Kromě tady těchto náboženských motivů, potom má ve svém repertoáru spoustu rostlinných motivů, různých květin, rostlin a taky spoustu reliefů z beskydské krajiny. Lysá hora tam je skoro vždycky. No tak jsem hodně dělal jako ty přírodní motivy, krajinky. No a do toho jsem vkladal postavy. No potom jsem taky dělal řemeslné práce, jsem zobrazoval lidské činnosti. No nejhorší je do toho se dát. Já bych poradil, když někdo má o to zájem, ať si pořídí nějaký takový nářadí a to zkusí. Do měkkého dřeva musí řezat, aby ten mozek s těma rukama byl prostě si zvyklý. To musí být automatické potom. Jak už začne tvořit, už není čas myslet, jak jít do toho dřeva. No a nejlepší bych poradil, navštívit řezbářský kurz. Je to takový rychlý krok před. Za radost z řezbářské tvorby se platí bolestí. A ještě bych upozornil, kdo si to chce začít, na úraz. Pozor na prsty. Nařadí ostré a jde to hluboko. Tak ty rány jsou hluboké, ale když se to zatáhne, rychle se to hojí, je to čistý nástroj. Člověk se zamyslí do toho a přestane jako uvažovat a dávat pozor na sebe. Sousedé a vůbec beskydští krajané a spolurodáci jsou prvními a hlavními, protože nejzasvěcenějšími, diváky i recenzenty. To ale neznamená, že by se mistrovo dílo nepodívalo i dále do světa. No tak hodně vystavuji na společných výstavách a tam se setkáváme, taky v muzeu Beskyd, na trienále řezbářů chodím, a v Rožnově pod Hradoštěm, Hebu v Nožík, a tam se setkáváme. Řezbářství v Beskydí není vymírající řemeslo. Je spousta i mladých řezbářů, kteří se práci se dřevem věnují, ale tito řezbáři většinou tím, že prošli různými kurzy, ale i tím, že jsou mladí a uvažují jinak, tak se často věnují abstraktní řezbě nebo kopírují různé vzory, ale to pan Gorný teda nedělá. Nemám pokračovatele, ale všem to doporučuji, vřele se do toho pustit. Je to opravdu krásné řemeslo.